Zvládli jsme to. V rekordním čase, podle slibu a s naprostou přesností. Nová radnice Prahy 12 stojí a my jsme na ní náležitě pyšní. Budova působí noblesně a přitom přívětivě. A přesně takovou jsme ji chtěli mít. Důstojnou a elegantní. Přesně tak. A takovou jsme ji i vyprojektovali. Každý z nás si možná v dětství stavil různé modely. I my jeden takový, využívající technologii BIM, máme. A právě i díky němu mohla hladce vzniknout celá tato stavba. Radnice by měla podporovat komunitní život. Místo, kde si necháte poradit, potkáte se sousedy, zajdete na koncert. Zkrátka místo, kde se budete cítit skvěle. A je jedno, jestli na radnici budete mít právě svatbu, nebo na piacetě v rámci vánočních trhů popíjet svařené víno. V současnosti se úředníci stěhují do svých nových kanceláří. Dopřejme jim čas. Veřejnosti se nová radnice otevře až v první polovině července. Věříme, že se jim všem zde bude líbit, tak jako se to podařilo i u jiných projektů z portfolia Loxia. Jmenujme například argentinskou office building, KPMG nebo Vysočanskou bránu. Protože my v Loxia se výzev nebojíme. Naopak je vyhledáváme a plníme to, co jsme slíbili v termínu. Tak jako novou radnici pro Prahu 12.